A co? Kdo to zase otravuje? Co je? To je tak typické, on zase spí a dělá úplně nic. No, jsme tady na fan bloku a hrajeme holky versus kluci. A cože? A já jsem s Horníkem, čau Horníku. Čau Bouchalane, kdo mě sem pozval? To já taky nevím, podle mě Venda, každopádně tohle je vaše půlka. A opovažte se chodit na naší na klučičí. Kluci jsou lepší než holky. Nepůjdem chodit, proč jsme tam vůbec chodili, tam není nic dobrého. A proč mi to jako bereš, Vendo? Díky. A ona mi to bere, Horníku, řekni něco. Taky to vem, ne, zmlátí. A jaký mám jako zmlátit, tady nebudu mlátit. Tady máme dřevo, super. Hej, nech to. Hej, nemlaťte se, to je proti pravidlům. To je náš blok. Bacha, Horníku, ať ti nezhodíš pryč, každopádně jako budeme se dělit. Ne, naše dřevo, hnusná prase. Bylo na naší půlce. Ne. Co jsi zhodil? Jej, dat omylem. Ona by se měla objevit někde tady. Mio, ty máš pořád to prasátko. Jo, no naštěstí přežilo, tak já ho dám někam k vám. Ta je čistka. Na naší půlce. Jako tomu prasátku blížat fakt nebudete. Tak, to už těžíme mi tu jeden Horníku uhni. Dívej, co mám, Bouchale. Ty máš crafting table, super, já bych si pak postavil barák. No jasně, postavíme, dívej, já mám sekeru a krumpáč. Okej, to je docela dost dobrý, to budeš těžit rychle, každopádně Vendy nám to stejně všechno bere. Co děláš na našem pozemku? Běž pryč z naší půlky. V klidu, my jo, nebudeme se přece hádat. Vendo, proč ho děláš to prase? Porušuješ pravidla, byl se na naší půlce, tak tohle je první varování. A co mi jinak uděláš, nalokuješ mi nechty? Hej, viděl jsi to, nám ukradl bednu. Podvodní. To je naše. A počkat, koukněte se tam ještě, a ten štěrk vždycky padá dolů, abych tam dal něco jakoby ze spodu, aby se tohle už nedělo. Bocha, co to dělám my? Mia, to je moje holka, proč by tady jako nemohla být? Je další dřevo. Ať nám vrátí čest, pohodně. Ježiši, Mio, v klidu, zase tak dobrý věci nemáme. Koukněte, tady byla voda, dáš mi to Horníku? Ne, dáme to, kde se spadli třeba. No já tu vodu dám dolů pod ten blok, aby to nepadalo dolů, dej mi jednu hlínu. Ne, to nepadá dolů. Dej mi jednu hlínu, Horníku, dělej. No. Tak, já si vezmu a dám to dolů pod ten blok, aby náhodou, když tam bude třeba štěrka, aby jsme mohli vytěžit, víš co? Jo takhle, to je chytré, oni nám to furt kradou. A jako jo, no, holky jsou strašný kradačky, Horníku, to je hrozný. Potřebujeme lávu. Tak, už tady máme i crafting, my jo, mám to ještě trošku zvětšit, mám ještě 16 dřeva. Jo, ale já nic nemůžu vytěžit, to mě to všechno bere, Horník. Jo, to beru. Další prasátka, super, to dám k nám. Já jsem udělala nějaké nástroje, sekirku, hej, vykradete už moc, teďka je náš čas, meloun. Ne, teďka je náš čas. A kolik tam bylo těch melounů, Horníku, nedáme si každý jeden? No jasně, dívej, mám tady 8, tak si vem 4. Já myslel tak, že si dají i holky. Holky, bych vás chtěl pozvat na meloun, prosím, tady máte, tady jeden pro tebe, Mio, a tady jeden pro tebe, Vendy. Děkujem, aspoň něco hezkého umíš. Ej, co děláš, to jim nedává. A proč bych jim jako neměl dávat? Mě je moje holka, Venda je její kamarádka, tak se k ní budu chovat hezky. Já spadl. A můj bože, Horníku. Doufám, že mu všechny věci vypadly. No, já spadl do vody. Aha, já myslím, že spadl z pryč, hej. Proč jí biješ? No, protože si mi tady posmívají. Ne, to by si nikdo neposmíval, Horníku, to mají všichni rádi. V klidu, nehádejte se. Musíme si natěžit všichni co nejvíc bloku a pak porovnáme, kdo má lepší ten van blok, jestli je lepší klučičí nebo holčičí blok. No, samozřejmě, že náš je lepší. Taky jsem spadl, Horníku, haha! Zachyť se. Jo, jsem ve vodě, plul nahoru, Mio, bála ses o mě? Ne, já vím, že to zvládneš. Vendo, vidíš, jak mi Mia věří? My už máme torčku, co vy? My máme jako jenom tenhle ostrov a máme kyblík, vy máte kyblík? To ne. Tak vidíš, máme něco, co vy ne, Tam ho ukradli. Ta nic nepadá. Předně Horníkovi, ať už přestane těžit, už ti došla i lopatka, naše bedna. Ej. Mám jabko, to nám stačí. Jako v té bedně jsou strašně špatné věci, fakt nám padají strašně špatné věci, no. Jdeme těžit dál, teďka je náš čas těžit, ať sem Horník nechodí, nejako zbiju. Horníku, dal jsem ti to prasátko na hlavu, tak teď nech chvilku těžit holky, zatím s ním pokecáte. Usunej mi to z té hlavy. No tak jo, tak co holky, jak vás baví těžit? Jo, mě to baví, ale pořád jsou to nějací hnusní mobové, třeba ty prasata. Jo, hnusní mobové prasata jsou hnusní podle tebe, Vendo? Jo, jsou. A víš, že tenhle mob, co mám v ruce, se jmenuje podle tebe? Jako kráva. Jo. Tak podle tebe se jmenuje Tlusťoch. Tlusťoch není žádný mob. Je, to také obří prase. Mio, proč mě uráží? Ne,
vím, vy nemáte vůbec hezký vztah, no to nemám z toho radost moc. Tak počkej, Vendo, na tady máš semínka a doufám, že náš vztah se zlepší. Nech si ty svoje týňové semínka, ty já nechci, nemusíš mě uplácet. Jo, mě to nepomůže, že jsem jí to dal, ona se mnou nechce kamarádit ani tak. To nechápu, ty jsi musel udělat něco hroznýho. Ty horníku, kolik máš toho dřeva, ty už můžeš postavit barák? No jasně, uděláme se ho z hlíny. Jako klidně můžem. Haha, holky pořád nemají dům a my už děláme základy. Kluci mají lepší ostrov, kluci mají lepší ostrov. Takže jste nám to všechno ukradli. Ne, my jsme to poctivě vyhráli. Ne. Vy jste si těžili a horní nám to všechno ukradli, když jsme těžili my. To není pravda. Ale to je jejich chyba, že si neumí dobře stoupnout. Jak naše chyba? On tam stál hnedka vedle toho. Jako jo, to stál, ale je... Tak je to vaše chyba, no nic, já si jdu vzít nějaký bloky a pořád toho mám strašně málo, vy mi všechno berete, holky. Jo, protože si neumíš stát a zase si na naší půlce. No pardon, už na ní chodit nebudu, ale mě je taky na mojí, mě oběž pryč. Taky jo, když tě vadím. No nevadíš, jako já tě mám rád, ale já tě miluju doslova, dáme si pusu. No já ti vadím, tak to s nic nedáme. Ne, ty mi nevadíš, Vendo, co jsi zase nakukala. Co mě mlátíš, my a musí se už s ním rozejít, tohle už je moc, začíná být otravný. Není otravný, ale je zlej. Já nejsem zlej, co to povídáte? Au. Promiň, měl jsi dobře stát, jak říkáš sám. Nechte bocha bejt. Hej. A co je? Tak horní dostal, můžeme těžit. V klidu, horníku, už na ně neútoč, ty ženský jsou až moc agresivní. Já je zabiju, uvidí. Ne, horníku, nikoho nezabije, okej? Oni to na tebe nadávají. Dala jsem do bedny pár věcí, mi jo. Díky, Vendy. Každopádně to, že mě uráží, není důvod na ně útočit. Horníku, neútoč na ně. Já chci tu čestku, to byla moje. A mějte se brát, pomoc! Co se tady pro vás děje? Ne, to je naše čestka. To je naše čestka, bocha, nech toho. Horníku, rozmysli si, co s tou čestkou uděláš. Vzal jsem si ji. Tak já jsem si zase vzala kyblíček. Bocha, děj s tím něco. Vendo, vrať mi ten kyblík, pojď sem ti povídám. Nechytej mě, ahoj kyblíčku. Ona ho vyhodila, každopádně ty máš už krumpáče, nemůžeme těžit kámen, horníku. Cože? Máš krumpáč, ne? No jasně, že mám. Tak těž, uděláme si kamenej krumpáč a pak si uděláme nějaký ještě lepší barák. Uděláme tam třeba druhý patro, to bude z kamene. No jasně, jim to krádl teďka. Můj bože. Mio, nemůžu si prosím půjčit nějaký dřevo, abych si udělal tyčky? Ne, musíte mít vlastní dřevo. Bocha, já mám. Ty uděláš kamenej krumpáč pro mě, horníku, prosím. Jasně, když jsme kámoši. Jako jo, jsme kámoši, to máš pravdu. No. Tady iron, máme iron. Jo, ber iron, já zatím zabavím. Hej, holky, jste se žestí v oblondýnách? Hej? Jak hej, my nejsme hej a počkej, mluv nás normálně, řekni milá Vendo, milá Mio. Jo, dobře, ale povídejte si se mnou, horníku těž dělej. Jo, těžím. Milá Vendo, milá Mio, já vám chci říct vtip o holkách. To mě zajímá, jaký bude. Jestli bude zase urážlivý, tak tě zhodím z tohle ostrova. Ne, nebude, no poslouchej, holka stojí u mrazáku a kouká se tam, jo? A ptá se prodavače, to je za doba ledová. Co to znamená? No jakože si holky myslí, že v mrazáku je doba ledová, ale přitom jako je tam jenom chlad, chápeme se, ne? Au, Vendo! Hurážka, já jsem ti to říkala, že tě zhodím. Vendo, ty jsi teda pěkně zlá, tohle přeháníš. Nepřeháním, já jsem tě varovala. Já jsem to ani nepochopila, jak to bylo hloupý. Jo, další bedna, díky. To je naše. To nebylo hloupý, tam šlo o to, jakože si ta holka myslí, že je doba ledová v mrazáku, no to je jedno, tak jsi to prostě nepochopil, to není problém. Byl dobrý vtip, bouch, ale... Ty jsi to pochopil, horníku? No jasně, zatím dělám teda furt nejsku, já jdu to vypít. Paráda, přišlo ti to vtipný? Jo, přišlo. A Vendo, jak to tady vůbec na tom van bloku přežiješ, když nemáš si třeba kde umývat vlasy? Zombie, pomožte mi někdo. Já ti ta pomůžu, když jsi na mě hnusná, vidíš, pomohl jsem ti. Ti, kdo tě žedá, nic ti nedám. A proč jsi tak sobecká, já jsem ti zachránil život. Já bych se ho zachránila sama, tak když jsi byl poblíž, tak jsi mi pomohl prostě. Jako jo, ale prostě jsem udělal dobrý skutek, nemusel jsem to dělat. Nemusel, ale udělat, protože jsi... Co tady děje kolem mě? Dívej, já na ní udělám past. Co děláš, horníku, nech Vendu. To jsou kamínky zdarma. Ne, ty jsou moje, bocha, dělej, vem to. Já beru tady tyhle ty kameny, co jsou v tom van bloku. Vás je tady strašně moc a hrozně se lepíte. Ještě pryč. Nech mě, nebo tě zabiju. Jo. Mio, nevyhrožuj někomu tím, že ho zabiješ, to není hezký.
ty to děláš normálně, mě mlátit nebudeš. Au, mě mlátí. Teďka je naše šance zase těžit. Ty holky jsou hrozně agresivní, horníku, že? Jo, jsou. Vy jste jako stali špatnou nohu z postele, nebo co se vám děje, holky? No, jasný. To je zase urážka, on naraží na to, že jsme dneska hnusné na něho. No jako jste, Mio, co děláš? Semka už nepůjdeš, tak. To ten vanlok je ale můj horníkův, co děláš? My co dělají? Vůbec nevím, já to můžu obskočit jako, ale Mio, tohle není normální mi takhle zakázat a zastavit cestu. Co ty zase lezeš? Ne, na naší půlce králíčci, ty bych asi zabila pro jídlo, ne? Tohle není ale vaše půlka, tady ta modrá půlka je moje, kde můžu být? A jo, tak počkej, já to zastavím. Bochaj, pojď sem dolů. Počkej, Mio, co jako děláš, auto bolí. Mě teď těžím, jen překáží. Zabiju ty prasata, jo. Jo, tak je zabij, no co je horníku, co jsi to vymyslel? O dívej. Tohle nedostáváme, my vidíš? No dostáváme. Dostáváš to ty nebo ne? Já jo, počkám na pravděminu věc. Nevím, co tam vymýšlíte, hoši, ale všechny ty bloky jsem zatím dostala já. Vidíš, on to stává všechno vende, já jsem si to taky myslel, že to tak bude. Ne, dívej. A co jako uděláš? Tohle. Ukáž? OK, tohle je chytrý. Ale i tak to nefunguje, vidíš? Počkej tak. Ano, to ani tak nefunguje, horníku, bohužel. No jak to? A ty vyplýtval stolik ironů, děláš si ze mě srandu? No jsi bedná zloděj. Fuj, ta bedna nějak smrdí, ty jsi na ní prdla, Vendo. Vás, obíce! Hlavně, že tam žádná bedna smrdlava nebyla, dokud jsi nepřišel ty. Tak, já jdu těžit teď dál, já chci taky nějaký zombík, bloky. Pozor, au, ty mě zabiješ, nech mě být. To byl zombík, viděl. Já chci taky nějaký bloky pro sebe, jako vy jste hrozně sobecký, holky. Nelestem furt. Já začnu asi něco pěstovat, Mio, ne? Nějaké semínka nebo melouny. Zloděj v naší bedně, zloděj v naší bedně. Já se dívám. Pavouci, pomoc! Co děláte, podvodnice, já teď zastavím. Ty se nebojíš pavouku, Mio a Vendo? Proč bys měl bát pavouku, však za dne neútočí. Ale seš holka, holky se bojí pavouku, ne? No to jako bereš takové předsudky. No jako já se bojím pavouku a to jsem kluk. No protože ty nejsi kluk, ty jsi... No nevím co jsi, ale jsi zbabělec, jsi hnusný a ani nevíš, jak se pracuje pořádně. On nám krade krávy. Já vím, jak se pořádně pracuje, zeptej se Mio, ona to ví. No jasně. Mio, že tvrdě pracuju pořád. No ty moc tvrdě nepracuješ, ale horník nám krade krávy. Pochaj, zdrhej, já si ukážu všechny krávy. Dobrá práce, horníku, dobře jsi jim to ukradlo. Jo, bacha, oni to zastavili. O můj bože, no nic, já tady, creeper. Paráda, bloky! O můj bože, tolik bloků z něho vypadlo. To byla naše čestka. Vendo, víš, že ti on jenom odpadl čestku, o můj bože, ty jsi tak hloupá. Bouchal, pozor! Co to jako je, co tam to tyntyčko dělá, kde jsi vzal, horníku? No, potřebuji to tady zničit, ještě mám jedno z čestky. Ne! Pozor! To jsou naše bedny tady. To máte za to, jak se k nám chováte. Nemůžete zastavovat naší vlnu, jasný? Jasný, nemůžete, no. Posuneme si ty čestky, Mio. Radši oni kradu akorát. Dívejte, mají poslední bloky základny, růžovej. Co děláš, to se nesmí ničit. Co vemte, no. Creeper. Tak ho nedávejte na naši polovinu, přesuň ho, on spadl. Mio, dobrá práce, dobře to zhodila. Já jsem ho chtěla vzít k vám. A proč bys to jako dělal? Proč nám chceš dělat na schvále, Mio? Ty už mě nemiluješ. Miluju, ale ty mě taky děláš na schvále. Ej, neklad to z ty čestky. Jo, ale já ti dělám na schvále z lásky, Mio. Ne, ty mě chceš ublížit. Nechci ti ublížit, co to povídáš za nesmysly. Ne, jasný, že nechci akorát ublížit, tak to ne. Jo, chce ti ublížit. Ne, nechci ublížit, proč tohle říkáš, horníku? A dívej, bocha, taková pás tady. Ne, o můj bože. No to moc nevyšlo, horníku, bohužel. Bacha. A co jako dělá? Vendo, tam jsou krávy, tě zabiješ. Ne. Hlavně, že přežila tahle ta houbová, protože ta nám může pak dávat jakoby polívky. Tu musíme nechat živou, pozor, uhni, horníku, tak. Jo, zastaví, to je jak houboš. Se pavouci. Jako jo, houbož, teď jenom experimenty, zatímco tahle ta kráva, ta nám dá neomezený zdroj polívek. Holky, já vás zvu na polívku, chcete? Tak jo, dej mi, ty vypadáš dneska tak krásně, mám strašný hlad, dej mi polévku. Tady máš, Vendo, Mio, chceš taky polívku? Jo, dej mi polívku, já ti za to dám tohle. Ty mi něco dáš zadarmo, tak jo, na tady máš polívka, tady je polívka pro tebe, horníku. A pro mě, ty díky. A proč mi jako dal z pavoučí oko, to mám sníst? Můžu ochutnat, jak chutná. Fuj, mě to dalo nějaký jed, Mio, proč mi to doporučila? No, protože jsi pořádně otravný.
Otravnej nejsem, Vendo, proč mi to Mia říká? Nevím, protože to asi bude pravda. Nejsem otravnej, odvolej to mi, jo? No, teďka třeba seš jindy ne. Dobře, asi hodin na mě má špatný vliv, no nebo co to na... je, to jsou nějaké letající blbosti. O, co to bylo, co to bylo? Jo, co to je, to je strašný. Kde se to tady jako vzalo? Já jsem zhodila Evoukra, jsou tady nějaké další letající. Pojďte je zabít, teď nám neublíží. Hodinku musíme ochránit holky. Ne, nech to tam. Au. Ne, on zabil Vendu, to je mi jedno a nesmí hlavně zabít Miu. Běž od Miu pryč. Bacha, tady těch zajíci. Oni jsou strašně silní, tak jeden je dole, tady je další, ten je daleko a tady ještě jeden. Nech mi ubít. On je tady dole, on je tady dole. Nech mi ho na pokoji. On jde sem. Zabila jsem jednoho, ještě další. On tady lítá. Tady u těch melounů je, pozor. A hodinko, co dělá? Neskákej mi po těch melounech, to dělá na schvál. Pozor, tady jsou ti evokři. Co děláš, nech toho. Oni mě asi zabijou, prosím pomoc. Já se jdu těžit mezi tím, co on tam ničí naši celou zahrádku. Já nic nezničil. V klidu už se nehádejte, my ho musíme nějak usmířit, oni se strašně hádají. Bohu, oni nás vykradli. Co? Já jsem nikoho nevykradla. Mia nám ukradla všechny zásoby. A co tam jako ukradla jsme, jo? Jednu bramboru. Irony. A on tady pořád létají. Já to tady taky někde vidím, kde je, musíme ho zabít. Au, mě teďka zabil. Tady. Tebe zabil ten Evoukr, ne horník, Vendo. Aha, no já vím, že mě zabil Evoukr. Tak už bude mrtvej, nebo už bude mrtvej. No, pojď sem, on prolítává těma blokama, co to je? On je pod náma, pozor. Jako tady? Ne, tady ho nevidím, on už je asi mrtvej. Tady, umři! Pozor. Jo, zabil jsem ho, dobrá práce, vidíte, jaký jsem hrdina, ty říkáš, Vendo, že jsem na nic a přitom jsem zabil tady tohle padoucha. Mě to, když budeš mít kamaráda horníka, tak budeš pořád zlý. O můj bože, ty jsi to přežila, Vendo. Ani nevím jak. Jako dobrá práce, jsem rád, že jsi to přežila. Jo, vydržel jsem, tady položím blok a možná bych to mohla nějak zapálit, to tvoje TNTčko, horníku. Jaký má TNTčko? Ukáž tady tohle, díky. A Vendo, ty jsi zabila s tím dopadem, ty jsi noobka. Kam zase jdou? Já jsem tady. Ej, mi nám to tady krade. Proč nám jako berete věci z našich čestek? Já jsem tu udělala nový boty, Vendo. O můj bože, oni nám vzali kůži a udělali si z toho boty. Mia spadla, jejda. To je hrozný, jak se pořád hádáte, každopádně já si myslím, že náš ostrov, klučičí van blok, je zatím lepší než ten holčičí, vy nemáte zatím ani základy domu. Horníku, pojďme dostavit ten barák. A čím já nemám bloky? No jo, mám, dívej. Já udělám nějaký slaby, počkej. O můj bože, udělal omylem nášlapný desky, každopádně slaby udělám, počkej. Tak, mám 12 slabů, z toho doděláme podlahu a pak uděláme ten zbytek. Já taky, dívej. Tak, paráda, teď uděláme ze štěrku, bych to asi udělal, tady ty stěny. Jo, ze štěrku. Protože zatím to máme o dost lepší než holky. No ještě aby ne. Uvidíme, ne, jak dlouho. Tak, my musíme postavit ten barák, kdyby nám tady pořád nekradly ty věci, tak už to máme. Jo, já teď jsem nemám nějakou česku další, on jí bouchal vykradl, tak nic. On to vykradl, jak to mohl vykrást? Podvodník, on čeká, až to dokopu a pak si to vezme. Přeměnila bych ty irony, já jsem natěžila 3, to jsem chtěla ukrást, přeměnila bych to normálně na ty přepečené, musíme udělat pec. My to nemáme ani crafting, přežení crafting, jo, tady je, já ho vykraftím. My máme malou stounu. Ty tady už je sníh dokonce, to je hustý. Já mám 36 stounu. Tak si udělej pec a ty udělám nějaký základ pro baráček. Horníku, tohle celkem dobrý barák. Jo, dal jsem si záležet, podívej se na tu střechu. Nemáš prosím tě ještě krumpáč? Krumpáč jasně, že mám, už mám ironový, chceš? Jo, jeden by se mi hodil. No, teď jsem ho vycraftil. Paráda, to budu těžit o dost rychleji než Vendá Mia. Každopádně ty tady sníh vůbec nechci. Počkej, mám lopatky, ironový, chceš? No, ty máš lopatky, děláš si srandu, dávej. Mám i sekirku, ale to mám jenom pro sebe. To nevadí, lopatku si rád vezmu. No. Díky, jdeme těžit. O, teď je to ještě dřevo, tak těž zatím tohle. Jasný. Sníh, to jsme v jakém biomu, to je nějaký sněžný biom. Já tady ještě položím torčku, aby jsme to trošku osvětlili. Řekl bych, že je to Antarktida nebo Arktida, ne? Nevím, co to znamená, ale budu to brát jako chybnou odpověď, protože ty nic nevíš. No, Vendo, proč jsi na mě tak nepříjemná, mi ho slyšíš to? Já jsem nic neslyšela, já teďka stavím dveře. No já jsem jí řekl, že je sníh na Arktidě a na Antarktidě, ona mi řekla, že je to chyba. Tak asi jako to máš pravdu, ale asi ona nevěděla, že ty máš pravdu někdy. Mion, ty se budeš zastávat? Řekni, že to je špatná odpověď a že je hloupý. Ale ona byla dobrá, to nemůžu
říkal. A nemůžeš s ním souhlasit. Proč ne? Protože on je strašně hnusný na všechny. Já vím, že tato je tvůj přítel, ale nesmíš s ním souhlasit. Musíš se zastat mě, já jsem tvoje holka, kamarádka. A Vendo, proč tohle říkáš mi, abysme se hádali? Možná. On to o tebe není vůbec hezký. A pozor, pozor! Aha, ten tě zastřelí. A já ho zhodím dolů, Vendo, nebo on zastřelí možná tak tebe. Ne, ty máš ty málo hápek. Já se jdu schovat do bezpečí, nechám ho vám tam. A on spadl. A škoda, chtěl jsem, aby tě zabil. Já jdu tady těžit, ukáž, jo. Asi se špatně postavil. Hej, proč mi to bereš? Může, co se tady děje? On po nám střílí sněhové koule. No, střílím, no. Ty je to docela dobrý, horníku. Nemáte víc dřeva, já potřebuju na baráček. My máme nějaký dřevo, ale jenom pro nás. Já jim dám dřevo. On vám prej dá dřevo, za co, horníku? Za pusu, Vendy. Dívej se, já ti ukážu, jak se s nima pracuje. Je, to je tak super, děkuji moc, že jsi to zapojil, mě to úplně baví. Když máš pusu, dám ti dřevo. Jo, jak moc to dřevo potřebujem? Mám stak dřeva neopracovanýho. Neopracovanýho stak, to by se hodilo, to bychom udělali celý barák. No, tak počkej, sebru nějaké to zombí maso a dám se takhle na obliče pomocí lepící pásky, ať políbí to. Tak jo, můžeme dát pusu. Jo, tak pojď. Jo, to bylo dobrý. Tady máš to dřevo. Jo, děkujeme. Ty si můžeš zabrat na památku. Ne, to nechci, fuj. A můj bože, horníku, proč jsi dával pusu? Proč ne, kdy to bylo tak dobrý? Ale ty jsi dal všechno naše dřevo. No to mě nezajímá, za to to stálo. A to teda nestálo. Můj bože, ty jsi tak zoufalý, to je strašný. Jak zoufalý? No jsi zoufalý, že jsi dal naše dřevo a my kvůli tomu pak neměli materiál pro sebe, mít, když oni budou mít dřevěný barák, my budeme mít nějaký trapný hliněný. Chcete lišku ještě? Ještě tady tu polární. Já už jsem zjistila, kam padají všechny ty věci z bedel, oni padají tady dolů. A jo, to je pravda, Vendo, to mi nedošlo. Do toho hopru, ale teďka jsem spadla. Tady nic není, ale. Já jsem teďka vybrala totiž. A co tam bylo všechno? Byla tam mapa, nějaké saplingy, uhlí, pírka. Super, tak si to sežer. Mil, ty máš docela hezký barák. Můžeš se podívat tady. Díky, Vendo, super, ta mapa vypadá úplně stejně jako náš ostrov. Ano, protože takhle se tvoří mapa, víš? Aha, můžu si nechat? Ne, to se vystavíme s Mio. Fajn, tady máte, Mio stavíš fakt nádherně. Díky, snažím se. Jako ne, ty na to máš talent od přírody, podle mě, na stavění. Myslíš? Tak to je hezký, jestli to myslíš. Podle mě mám spíš talent na vědu. Jako na to také nedáme si pusu, když ti všechno tak jde. Podle mě by ti šlo i dávání pus. No, tak to můžeme zkusit. Jo, to ti taky jde, doufám, že to neviděla Venda. Tak, já si tady vypeču pěkně jídelko, začala jsem s prasečím masíčkem. No děláš si srandu, proč pečeš prasátka? Že jsou nejlepší, víš, jak se z toho teďka najíme. My budeme mít prasečí, dvě králičí, jedno kuřecí a jedno jehněčí. My máme pořád jenom houbový polívky, pozor! Já ho dám k ním, já mám nápad. Jo, dej mi ho do baráku. Jo, pozor. Taková pastička, po ní běžte po něm. Medvěd je ale přátelský, pokud ho nezaútočí. On je po mně. On je po tobě, horníku. Ej, nech toho. No zase zhodil. Medvědi jsou chráněni, oni dělají tady tohle. Nejsou. Jako já si myslím, že jsou chráněni, horníku, a nevím jistě. Počká se vezmu uhlí z vaší pece, dík. Co, on krade, tak tohle už je moc, zase tak něco vezmu od vás. Ej, nech toho. Hej, přestaň mě držet, já na tebe zavolám policii, zavolám na tebe policii. On tady krade. Hej, Vendo, co děláš u nás v baráku? Oni tu nic nemají, jsou úplně chudí, jo. No, oni nic nemají. Ne, oni mají úplně prázdné bedny a jdou do práce něco dělat, ty naše bedny jsou aspoň dobré. Teď nám berou furt bloky. Naše práce je tady těšit bloky na tom van bloku, chápeš, že my jsme měli tak dřeva, ale hodně ti to dal za pusu. No a když je hloupý, to mi ani nedal pusu, to dal tomu zombíkovi. Co? Jakýmu zombíkovi? No přece tomu Rotten Flash, já jsem si to dala na obličej a ty jsi dala tomu pusu, proto jsem ti to dávala. Cože? No tak to už přehnali, bocha, pojď se, mám plán. Ty máš plán? A na co máš jako plán? Pojď za mnou tady dolů, jo? Dobře, tak pojď, tak jdeme. Přepeču nějaké cihly, jo. Jo, pak to můžeme předělat na cihlový baráček. No, co tě napadlo, horníku? Uděláme na ně takový prank, jo, výbušnej. Dobře, můžeme. Víš, jak tam mají ten vchod do ty dveře,
No. No, vím. No tak já staro prešepaj, tak když je zmáčknu, když prostě budou do těch dveří, tak se tady odpálí. Jako TNTčko? Jo, dvě TNTčka. Tak já jdu nahoru to sledovat, jo? Jo, počkej, to musím nastavit. OK, Vendo, tobě to dneska tak sluší. Dík, já musíme podlézat, radši mi dej nějaké šperky nebo nějaké diamanty, zase to krade ta bedna. Tady máš semínka. No tak ty jsme teda najní, s tím mám spoustu, že jsou to dýňové semínka, z toho se ani člověk nenají. Když je můžeš přece dát do trouby a upéct je a máš pečený dýňový semínka, to ti nechutná. Jo, ale tady tyhle semínka jsou zrovna jedovaté, tady tyhle dýně, oni se nejí. A nechceš pejska? Kdyby jsme dali radši dýně Hokkaido, tak bych si ji vzala. Pejska, že není ani ochočený. Bocha, už to je ready, už to je ready. O můj bože, koukněte se, co se děje s dveřma. Co se stalo? Naše věci, co se stalo s naším barákem? Jej, na co se stalo? Já nevím, kdo to udělal, fakt nevím. Vendo, ne! Tam něco je, tam je nějaká cesta, já jsem se tam snažila skočit a umřela jsem. Jaká cesta, o čem to mluvíte? Tady tuhle si myslí, horníku. Žádná cesta, tady žádnou nevidím. Hej, to mě podkopá, ta cesta vede k ním. Co? Jak jako vede k ním? Se podívej mi, on to teďka ničí. Jo, já ho vidím, to je podvodník. Žádná cesta tam není, ne. A teďka vylezou s tadyma, počkej. Já vůbec nevím, o čem mluvíte, ale já nejak se to vybouchlo. No já mám tušení, že to byl bez tak horník. A horník, ale ne já, že jo? Ty asi ne, protože ty jsi byl nahoře, ale nevím. Bocha mi s tím pomáhal. Monster party, kouhněte! Musíme je zabít. Ne, my ho počeskovat, oni to zvládnou. Tak jo. Zhodíme dolů, já zhodíme se obětu pro vás, holka, abych vás zachránil. Ne, já vás zachránil. Dobrý, už je dole. Pěkná práce, ale to, že jste nám zničili barák, si jen tak na to neodprominete. Ale tak jako vidíte, že když jsme spolu jakoby v pohodě a nehádáme se, tak se nám všem daří nejlíp. No my jsme se nehádali, dokud nám nikdo neodpálil barák. No tak jako horník se omluví, že to udělal a budeme v pohodě. Já jsem nic neudělal. Horníku, omluv se. Omlouvám se. Vidíte, omluvil se. On prohrál. A proč se mu směješ, Vendo? On se omluvil, tak tohle, tak toho nech. Nesměj se mi. Co mě mlátíš lopatkou, vy na mě. Co to je za bloky, to chci. No, ty chci já. Ty vypadají fakt hezky, ty se nám hodí do baraku, budeme mít lepší barák než on a lepší ostrov bude ten klučičí vám blok než holčičí. Jo, já se jdu do bedny své věci. Zlato, máme zlato, konečně si můžeme udělat šperky. Cože tady je zlato a tyhle ty barevné bloky chci taky. Nejsou barevné bloky, to jsou korály, jak mě zničíš, tak oni se rozpadnou na hnusné šedé věci. No, to jsem nevěděl, Vendo, ty jsi chytrá. Želvy. Vezmeme si jednu domů, ne? Diamanty. Mio, sleduj. My máme diamanty. To sem chodíš, to je naše polovina. Já postavím dveře, aby jsem to nemohl. No to od vás není hezky, já jsem se chtěl podívat na ty diamanty. Ještě můžeme použít tyhle bloky, je? Potom natěžím ve více. Dívej. A zlato. Diamant a zlato. Tak je to, já přinesu nějaký čestky. Nechoď sem. Nemáte nějaký diamanty pro mě, prosím, holky? A ráda si seženu další, protože dívej, já hnedka nějaký najdu. Jakže ty bloky vždycky bereš, Vendo? Fuj. Máš se postavit líp, jak jsi říkal na začátku sám. Máš na hlavě toho skvida. Co? Už nemám. Jo, máš, Mio, podívej se. Nesměj se, jí to sluší s tím skvidem. Nesluší, to vypadá to hrozně. Zlato, já chci zlato. Ne, to je naše, i to. Au, ty mě zase biješ. Mio, řekni mu něco, to už je na rozchod. Není na rozchod, to nemá. Bacha, bouchale. Trident týpci, oni spali všichni úplně dolů. Já jsem se schoval k vám, občas jsem nechtěl, aby mě zabil, já jsem se bál. Jo, tak to hlavně nechoď do té čestky, doufám, že to je zamklý. Co jsi to udělal, horníku, ty jsi natěžil tyhle ty bloky? No jasně, já jsem to z nich vykraftil. To je docela hezký, ty, ale dveře tam nemáme, já tam dám dveře, já je vykraftím. Jo, udělal nějaký dobrý. Tady ryba. Tady tyhle bych tam dal. Jo, ty jsou dobrý, ještě střechu potřebujeme. Fuj, Vendo, tady má smrdí stejně jak ty. Tak tohle je vrchol, mě pořád uráží. To nebylo vůbec vtipný. Vendo, v klidu, jo, ten váš skyblock je dost trapnější než ten náš. Protože nám ho třeba nikdo zničil, kdyby náhodou přišla zase s tím jak horník a zničila ten váš, tak by vás to asi úplně nebylo nejlepší. Už máme střechu. Opovaž to udělat, já budu hlídat, takže to nemáš šance. Já se opovážím teda, když to tak říká. Já mám meč a budu ten můj barák chránit mečem. No a myslíš, že mi to vadí, kdyby si dovolil na mě praštit mečem, tak už by byl tvůj konec a mě by se s tebou rozešla. Pokud nám budeš zničit barák, tak tě klidně zabiju mečem. Já si tady ještě vyberu rychle tu bednu. Tak, tady je spousta věcí vždycky dole. Ven
Brendo, co tam děláš dole? Opovaž se nám sem dávat TNTčka. A to nechají už. Nebo já ji hlídám, horníku. Tak, jdu se vystavit nahoru, vždycky ta bedna má super věc a vy vůbec nevybíráte. Podívejte se na náš barák, který je ještě ten váš. O, pozor, pozor! No, proč utočila na mě, zničte je. No, už jsou dole v pohodě, Vendo, vidíš, jak jsme, jaký jsme hrdinové, pomáháme ti. Mám Sea Lantern, to potom můžeme použít na světlo. Jo, to se bude hodit tady k nám. No tak těžte, zajímá mě, co tam bude dál za bojem, teď už byl i vodní, předtím byl sněžný, co bude jako teď? Teďka je džungle. Dungeon. Proč on bere všechny ty bloky, teďka těžte. Ne, on to zase bere. Nech toho. Těžte. Au. Všechno bere horník, Vendo, jenom kop, vytěž to za nás. Nebudu těžit, když sbíráte, dívej se mi, co jsem sehnala. Co sehnala? Takové speciální světlo, jmenuje se to Sea Lantern. Ty, to je hustý. To někam dáme, to dáme mezi náš trezor a mezi tady naši hlavní místnost, tady do rohu. Mio, mám pro tebe polívku, na. Jakou máš polívku? Houbovou, to je domácí výroba. To je ty krávy? Jo. Díky, byla fakt dobrá. Vidíš, já ti rád pomáhám, když je Venda na mě zlá. Ty jsi na ní taky zlá, takže je to na stejno. Jako to jo, a ona začala. Bochale. No, co je? Oni nám vzali vodu. Co? Žádnou vodu jsme nevzali. Vendy, tady byla voda roztečená, oni vzali. Ona to jako zastavila? Ne, ona to vzala do kyblíku, má to v česce. Nemám nic v česce, co povídáte. Vendo, ty jsi nám jako fakt vzala vodu, děláš si srandu? Nevzala jsem nic. Pozor, jsou tady zase děleti vaxové. Ty jsou otravní, ať už umřou. No jsou otravní jako Venda, no. Venda není otravná, neurážejí. To je poušť. Mělo se, co jsem sehnala, já to tam s vámi zkusím dát, to mělo fungovat. A co jsi jako sehnala, Vendo? Tak, a u mě něco zabijí. Nesehnala jsi náhodou tu naši vodu, co? No nesehnala, vaši vodu fakt nemám a mrzí mě to, že ji nemůžete najít. A fakt ji nemáš, jsi si jistá? Nemám. Vendo. To je moje voda, tu jsem našla totiž. My, ona nám jako vzala vodu. Vy jste malý děcka, nehádejte se. A tak jako ta voda je naša, ať nám ji vrátí, nebo... Vendo, hned tam tu vodu vrát. Ne, jak to, že ty korály nefungují, já jsem myslela, že se obarví. Vendo, dívej. Tak, a vodu nemá už nikdo. Jsi normální. A teďka jsme přišli už jenom vodu na tomhle ostrově, pecka. Ty seš frajer, když to vypečem, tak s tou uděláme vodu. No právě, oni to asi neví, holky jsou jako trošku takový pomalejší tady v tomhle, to můžeme dát do pece, upečem to. A budeme z toho mít vodu, každopádně nemám kyblík, ale mám hodně iron, na to hodím pec. Jo, počkej, oni už je nedr tady. No tady už je nedr, cože, jdeme těžit dál. No za chvilku zabijem draka. No to asi jo, no. Tam jsem ještě nějaké okna, Mio. Každopádně, jak dlouho budete ještě stavit ten barák, holky, já si myslím, že my to máme zatím o dost lepší. Už to bude mít. No my to máme lepší, protože se to stavěly holky a holky vždycky odvedou nejlepší práce. No tak pak uděláme klučičí versus holčičí house tour, ale podle mě my jsme vyhráli s horníkem. Horníku, počkej, když to uděláme tam postele z naší vlny, ne? No jasně, já teď dělám záchod. A cože děláš záchod? Já vezmu vlnu a uděláme si postele. Jo, teď dělám záchod, ještě toaleťáky. Toaleťáky, cože? No to je potřeba, ne? A kde jako vezmeš? Ty byl v obchodě. No a tady jsou, tam mi vypadly papír a z toho vykraftil. OK, trává smysl. Kolik už mám vlny? 5, ještě potřebuji jednu a udělám nám ty postele. Vy máte vlnu, jo, dejte nám nějakou, my taky potřebujeme postele. Máme modrou vlnu, klučičí, tu byste asi nechtěli. To je jedno, bychom si ji přebarvili. Bohužel nemáme jenom pro sebe. Se divím, že nemáte hnědou barvu postelí. Proč jako hnědou? To je oblíbená horníka, ale mě se moc nelíbí. Protože by se to vždycky, no foj, ne, ani se mi na to nechce myslet. O čem jako Venda mluví? O tom, že byste se na ní vykakali, protože nemáte záchod, ani nevíte, jak se záchod používá. Cože, tady záchod máme na rozdíl od nich? Jo, máme tam záchod, ještě to možná trošku vylepšíme nějak horníku, nebo nevíš, co bych tam dal, možná crafting table bych dal dovnitř, ne? Jo, to by se hodilo a ty česky bych taky přesunul dovnitř. Jo, přesuneme dovnitř, je to náš barák, tak si tam můžeme dát, co chceme. Tak dáme sem ten crafting table do rohu, přesunu ty čestky a ty jsou pěkně těžký s těma věcma. No já stavím hodně věcí. No, jsou úplně narvaný. Měl byste si ten barák už dodělat, jo, protože docela zaostáváte, vy noobky. Jo, už tam dávám obrázek našeho světa a už to bude. No, ještě udělám něco dalšího, já si ještě asi vezmu, tady nic není. Tady už je end, tady už jsou end bloky. To už je konec. No, jako ještě to úplně není konec, můžeme pokračovat, mě zajímá, kdy tam bude drak. Jo, jdem těžit rychle, pojď tam pomoct. A ještě sem dodělám stoly, jo, dobré jídlo. Já to máš hodně dobrý, já jdu zase těžit.
A cože, vy tady máte, tu podlahu máte fakt hezkou, no zajímá mě, jak to uděláte. No uděláme to velmi dobře. Lepší než mi to mít určitě nebude, protože klučičí blok je lepší. To teda není. A počkat, co je tam teď? Au! Co to je? Emeraldy! Emeraldy! To vypadalo trošku jako, ta místnost to je portál, ne? Ne. To je celý svět dohromady, ne? Tohle je end bloky, dřevo, stone, tam je úplně všechno. Jo, pravda, vypadá to tak, no teď jsou to úplně všechny bloky a není tady něco v té česce. Já jsem je sebrala, haha, ještě, můj bože, mi jsem našla tady tyhle piláry tam byly, ty ještě použiju, ty jsou hodně ženské. To mě zajímá, jak to dopadne nakonec. No, já vím, jak to dopadne, jo, že prohrajete, máte to horší než my. Já jsem spadl. No, můj bože, horníku, tady dokonce i ten houbový svět, teď jsou tady fakt úplně všechny bloky, ale málo diamantů zatím. Co teď dělám my a co je? Já jsem šla podívat, jaký to máte, abychom to měli lepší. Už jdem na hodnocení, vy noobky. Jako ať to ještě dodělají klidně, já zatím natěžím nějaký další bloky, jestli se nám nebudou hodit. A vypadá to, že ne, tady jsou sami zbytečně, abych chtěl diamanty, horníku, další. Diamanty, tady počkej. Můžem tradeovat kostka za 6 emeraldů. Tak, už to máme hotové. No, diamanty, on se mnou tradeu diamanty. Cože, za kolik? No, za 2 emeraldy, 1. To není moc výhodný, a já taky spadlo. Au. Wendy, nechci si tak diamantu, jsi to vytradil. Tak diamantu. Jo, za pusu. Ok, ukaž mi ale, že ty diamanty máš, dej mi 32 a potom se pusu. Tady jsou. Dej mi 32 předem a potom 32 potom. Tak jo. O můj bože, horníku, proč ti to dáváš, teď potřebujeme vytěžit obsidian, my nemáme diachrumpáč. Tak to dostaneš reálnou pusu, tak pojď. Tak jo. Tak to byla dobrá, ty máš diamanty. Dík, a já udělám diamond bloky a dáme si je tam, jo. A Mio je podle tebe v pohodě, že si bere diamanty za pusu. To bylo hodně divný, já jsem nic neviděla. No tak pojďte hodnotit, stejně teď potřebujeme udělat diamantový krumpáč a my žádný nemáme. Tak uvidíme, kdo ten blok má lepší, půjdeme prvně k nám, pojďte. Doufám, že to tam nebude smrdět. Nebude. Je to nově postavený, aby to mohlo smrdět. No, vždycky to u vás smrdí. A pojďte se podívat, tady máme vesničana, co nám jakoby traduje, jo, to nám tady nabízí věci. Pak jsou tady dveře, co se sami otevřuje, to hezký, že jo, Mio? No, jde to takový na 50%, jak my máme. Ty jsi používal ten záchod, horníku? No, teďka zde byl ještě na rychlovku, se mi chtělo, potom jak jsem se o tu pusu. Ne, to je právě tak, že použiju všechno, kromě toho záchodu. Jo, a tady máme pak postele, čestky, no máme to celkem dobrý, ne, holky? Podle mě to máme lepší než vy, ten náš one block house, klučičí. Tak se pojďte podívat k nám. Radši se podívat přes to okno do toho vašeho, protože tam to hrozně smrdí. Ty mauny vám tady nerostou. Já jsem je vytěžila. Jak nejdu, fakt nějak nerostou. Co? Zase nám to ničí, on prostě nedokáže uznat to, že my jsme lepší než on. Jako tady ty diamanty jsou hezký, no. Tam nechoď. Tam je bedna s diamantama a s věcmi. To jsou diamanty. A tady máte dokonce i mapu našeho ostrova. Jo, to jsem vystavila já. Můžu si dát to sushi, prosím, lidi dají like, když mi necháte si ochutnat. Tak jestli lidi dají like, tak si můžeš dát to s tou wasabi, ta je hnusná. To bude strašně pálit. A mě pálí pusa, kde je voda, já se potřebuji napít. Záchod. Nebo pít vodu ze záchoda. Už je to docela lepší. Co máte tady? Proč je tady to sklo? Tady měla být ta voda s koralama, ale někdo byl dostatečně hloupý, aby tu vodu zebral. Jo, nějaký frajer. Jo, to jsem byl já. A kde máte kuchyň? Kuchyň nevedeme, to se přidáš potom, to vyžává moc materiálu. Každopádně horníku asi podle mě to mají holky o něco lepší. Já hlasuju pro holky. Pro koho hlasujete vy, holky? Pro sebe. Pro holky. Horníku, kdo to má podle tebe lepší, my nebo oni? No samozřejmě, že my to tam máme více hnědý. O můj bože, no nic, já se jdu asi vyspat, mě už těžit nebaví. Prosím, horníku, nechoď teď na záchod, když budu spát, jo? Tak dobře, já se vyspím venku. Jo, vyspí se venku. Fuj, to je smrad. Nakupit nám ukážem teďka CZ.